No tak já jsem se chtěla zeptat v souvislosti. Tady s tou přednáškou jsem slyšela, to nemusíte tak držet, jako to je dobrý. No to je natáčka. Nese vám nějaký ovoce toho, že tady přednášíte na těch školách? Vidíte nějaký rozdíl nebo nějaký pozitivum, změnu? Já jezdím na ty přednášky takových 15 let a vidím změnu samozřejmě krajovou. To znamená, jsem tady jako ve Velkých Pavlovicích, jste k neporovnání s vašima vrstevníkama třeba v Mostě nebo v Litvínově nebo v Ostravě. Jo. A myslím, co do hodnosti takzvaný. Jo. Tady je to pohoda. Ale vidím ten zájem, vždycky mě to baví, jako, že někdy přijdu na tu besedu a všichni se tváří takový ty školáci, ty studenti ze Vladykovi, tak se ukáže, jako, co nám budeš tady povídat, já si s tím prospím, jo. A většinou, když končíme, tak jsou všichni vzhůru a nikdo ani nevyrušuje a většinou zapomenou, že chtěli jít na oběd, jo. Z toho soudím, že to, co říkám, má smysl. Jako. A to je to, co říkám na konci. Kdybyste si jednou za 2 roky v určitý situaci vzpomněli na 3 vteřiny, a no, tenkrát ty říkal, to já radši do toho nepůjdu. A zachránilo vás to, no tak to má. Tak já bych se možná zeptala, vy jste začínal jako novinář úplně původně tady s veškerou tou kriminalitou, tak jestli jste třeba vždycky chtěl být žurnalistou, nebo s jakými cílem jste vstupoval tady do toho zaměstnání? Já jsem chtěl být, když jsem byl malý kosmonaut. To jsem pochopil, ale že nejde, že mám oční vadu. Pak jsem chtěl být spisovatel, psal jsem si jako takový romány už od malička, fakt od 9-10 let. Sci-fi se odehrály na kosmických lodích. A pak jsem psal i povídky jako už teda gymnazián a ty jsou takový, jako ani dneska nerozumím, jak jsou depresivní, jaký složitý. A chtěl jsem studovat nějakou školu, která má co dělat se psaním. Novinář jsem nikdy nechtěl být. A jediná byla fakulta žurnalistiky. Takže jsem šel na fakultu žurnalistiky, musel jsem mít praxi, takže jsem narazil tenkrát, šel jsem do nejlepšího časopisu, který to byl Mladý svět, a narazil jsem na nejlepšího tehdy novináře v Československu ještě, to byl Rudolf Křesťan, ten mě vycítil asi nějaký zárodek, nějaký embryo novináře, takže si mě vzal jako aléva a díky němu jsem vlastně jako teprve začal objevovat ten svět té novinařiny. Ale ani to studium mi nějak moc nedalo a pak už člověk se musí učit sám, no, a od vzorů, jako který čte, hodně číst. A pak mezi tím byl listopad 1989, že jo, já konečně jsem tady mohla vzniknout investigativní žurnalistika, to by předtím nemohla. No, tak jsme založili Reflex a tam jsem byl šéfreportér a tam zašly investigativní vlastně reportáže poprvé vůbec u nás. No a mezi tím pak v tom Reflexu se tam nějak rozhádal, to tady nebudu rozvíjet, ale můj tehdejší podřízený Reflexu, Radek Bajgar, ho vyzvala televize, která ještě neměla jméno, budoucí Nová, jestli by tam neudělal publicistiku, tak jsme se o tom bavili a já jsem říkal, no pojďme udělat pořad, aby lidi na vlastní oči mohli skrz tu kameru vidět to, co by jinak na vlastní oči neviděli. Tím to dostalo to jméno. No a vytvořili jsme ten pořad a pak už se to rozjelo samospádem. No. Vy jste zmínil tu investigativní žurnalistiku a býváte právě občas označován, nebo většinou označován jako její průkopník nebo zakladatel, tak co si myslíte třeba o její roli v dnešní společnosti nebo třeba při odhalování těch zločinů? Tak já nejsem jako její zakladatel, ale jsem jeden z těch, co tady s tím začínali, že jo. A ta její role jako obecně i ve světě je v tom, že novinář má něco jako odhalit a ty orgány činné v trestním řízení, jak se tak říká, se toho mají chytit a mají konat. A ten novinář má zůstat jako v pozadí, jako takový ten neutrální pozorovatel a už popisovat, jak ty orgány konají. U nás, bohužel, víte, jak to je. Orgány nekonají. Takže my vysíláme po druhý, po třetí a říkáme, proč nekonat, když ten člověk, když ukradl 300 milionů, když je jasný, že tady došlo ke zločinu. A vlastně v
tom se ta naše novinařina liší třeba od té britský nebo americký, že my už tlačíme na pilu a tlačíme ty orgány, aby něco dělali, jo. Oni stejně nic nedělají, jo. Čili není tam ten následek, jako ten novinář je, jak se říká, hlídací pes demokracie. To znamená, že když se blíží zloděj, tak novinář má zaštěkat, že jo. Páníček má vyjít a zloděj zahnat. Tady štěkáme, nikdo nevylejzá. Pak vyjde páníček, podá se ze zloděje v ruku, že jo. Takže ten novinář to u nás nemá lehký. Já jsem se chtěla vlastně zeptat, setkáváte se s negativní kritikou ohledně vašeho působení v komerčních televizích a vlastně je podle vašeho názoru vůbec možný tady provádět žurnalistiku, která by byla objektivní a nezávislá? To je možné provádět žurnalistiku, která je objektivně nezávislá. Já ji takhle provádím jako 25 let od listopadu, ale co týče těch komerčních televizí, tak je to těžší, protože my musíme, jako provozadý úkol máme udržet diváka. Čili my musíme sledovat jako sledovanost zároveň. To je výhoda veřejnoprávní televize český, který mají pořád reportéři. A tam se můžou čistě soustředit na tu investigaci. Jo, udělají reportáž, bohužel jako ten zájem veřejnosti o tyhle téma klesá, protože je jich příliš a nikam nevedou. Čili když dneska objevím, že nějaký ministr ukradl 500 miliardy a doložím to, tak divák si neřekne, ale ministr krade, divák si řekne, ten taky a zívne. Jo. Čili proto tato česká televize má menší daleko sledovanost než my, ale může se soustředit jen na ty investigativní reportáže. My musíme přemýšlet, jak tu investigativní reportáž zabalit ještě do něčeho, nějaký ten bonbon zabalit do té čokolády, aby to bylo stravitelnější pro toho diváka. Proto třeba teď v tom pořadu jsme vymysleli tyhle pokusy, které děláme, různý nachytávky, kterými jakoby zkoumáme tu národní povahu. Jo? No to má nějaký přínos taky, ale pro mě jako důležitý jsou ty reportáže. Ale pro diváka jsou důležitější ty pokusy, pro většinu diváků daleko víc nám na ně reagují. Čili je to určitě v té komerční televizi jako souboj mezi seriózní žurnalistikou a lehkou podbízovostí se divákovi. A nesmíte to překročit ani na jednu stranu, protože když budete dělat jenom seriózní žurnalistiku, tak ten pořad zrušej, protože nemá diváky. Když budete se jenom podbízet, tak pak už nemá cenu, protože není seriózní žurnalistika. Že? Čili takhle se to musí kombinovat. Tak vy jste na začátku zmiňoval, že máte odvysílaných nějaký určitý počet reportáží, tak bych se zeptala, jestli třeba jste někdy litoval, když jste nějakou reportáž odvysílal podle třeba toho, jak na ní veřejnost reagovala. Zmínili jsme třeba Kájinka, to se hodně diskutovalo, nebo emigraci Romů do Kanady. Tenkrát mě obvinili s tou emigrací Romů do Kanady, že jsem ji vyvolal, že jsem jako ji nasliboval, že to tam je daleko lepší, než to ve skutečnosti je. Já už tenkrát jsem říkal, že kdo to říká, že je rasista, protože si myslí, že Romové jsou blbí. A kdyby nebyli blbí, kdyby byli blbí, tak by emigrovali do Moskvy a ne do Toronto, že jo. Oni emigrovali do Kanady, protože tam to bylo opravdu pro ně dobrý. Ale v té době, když bylo největší poprask kolem té kanadské emigrace, tak mě telefonovali tenkrát řidiči autobusu z Ostravy, že už je vozí do Anglie. Já jsem ve vší tichosti jel do Anglie. A tam jsem si opravdu dal tu práci, že jsem tam přitáhl před tu kameru i imigrační úřednici britskou, aby řekla všechny nedostatky, všechny zápory, které to má, ta emigrace. A ona přesto, že řekla všechny zápory, tak jakmile jsme to zveřejnili, tak se ta vlna emigrační vrhla zase na tu Anglii. Jo. Dneska víme, že prostě oni měli těžit, jako, že to takzvaná ta dávková turistika, že, jo, že tam měli jako zneužívat jejich sociální dávky a taky se ty země tomu začaly bránit, ale já jsem to nevyvolal, já jsem to jenom urychlil tím, že jsem to zveřejnil jako první. Dříve nebo později by to zveřejnil někdo jiný a mělo by to stejný efekt, jako to mělo. Co se týče těch reportáží, tak neanalituju, že bych nějakou reportáž zveřejnil,
A někdy se člověk dopustí chyby, aniž by chtěl. A to třeba jako před lety jsem měl reportáž o řediteli zvláštní školy, který byl stíhaný za to, za sexuální zneužívání žaček, byl ve vazbě, já jsem ho nechtěl ukazovat, aby to tam neměl těžký. A měl jsem tam jeho rodinu, která tvrdila, že je nevinný, že si to ty holky na ně vymysleli, aby jsem pomstil to, že měla špatné známky. A měl jsem tam naopak jako rodiny těch holek, který tvrdili, že si to nevymysleli, že pan ředitel je pěkný prase. A já, abych tomu dodal ještě nějaký jako třetí rozměr, tak jsem požádal svého známého ředitele zvláštní školy, aby to ukomentoval na 3 místech. On to okomentoval. A druhý den přišel do školy a zjistil, že rodiče z jeho školy si myslí, že on je ten, který je stíhaný. Jo? Jenom proto, že ten ředitel tam nebyl vidět, ten skutečný. Oni se ho zaměnili, ty 2 osoby se spojily. A já jsem si to reportáž mockrát pouštěl znova, říkal jsem si, co jsem tam zvoral. Nic. Byl tam s titulkem, ze vším všude. Jo? Prostě to se vám stane v televizi, že se k sobě dostanou věci, které k sobě nepatří. Možná jsem měl říct komentáři, tak, a pro vás pro blbý ještě jedno, ten chlap, co teď tady mluví, to není jako ten ředitel, co je, jo, jako, takhle nemůžete to opatě říkat, že jo. Děkuji. Ještě, je vás známo, že nejste jenom žurnalista, tady jsme se viděli, že prodáváte své knížky, také, že jste scénárista, že máte za sebou několik scénářů televizních filmů, má filmů vůbec. A chtěla jsem se zeptat, jak je vlastně těžké, když máte komentovat nebo napsat scénář k něčemu tak komplexnímu, jako je nějaký kriminální případ. Vezměme si například Expozituru. To muselo být neuvěřitelně komplikovaný, to dát dohromady tak, aby to bylo divácky atraktivní, aby to ti diváci pochopili. Vlastně jak se na tom pracuje, aby se to dalo nějak splácet dohromady a dalo se na to koukat? Musíte tam mít nějaký poselství, proto to děláme, jo. To naše poselství tenkrát spočívalo v tom, že jako i u takhle zdánlivě dokonalého zločinu, kdy se poprvé spojili zločinci s policajtami u nás a policajti vyšetřovali vlastní zločiny, že i u takhle zdánlivě dokonalého zločinu je to potrestatelný, dopátratelný a odsouditelný. Jo. To v té skutečnosti opravdu bylo chlap a ženská, 2 kriminalisti, kteří spolu navíc měli jako poměr, tak opravdu celou tu partu dostali. Jo.